pavuna babi. Málo lidí je kolem kotuba dávají, ale domlije, ta sladba kdy pavuna je pavuna babi. Kolik to je? Ale domlije pogála, kdy si jsem dostal jen na ten nájet. Měl jsem. Pogál si na to ani. Půjdeme do Ali 4 hodiny vlakem. Na to video vypadá strašně staře. A seš? A včera jsme si chtěli zamluvit místinky jako v první třídě. A pán nám řekl, že to nejde, že to bude až dneska. A dneska už je to plní, takže zase budeme stát ve vlaku jak kreténi 4 hodiny a pak se na to těšíme potom vyšlapu. Zbrýle má je to lepší, viď? Pohodě. Takže zdravíme. Nebo... Čerpička a já, Kája už maká do výšky. A my plánujeme být u moře asi 6 dní. Takže, dneska máme přesun do toho Udavandale, což je národní park tady se safari, se slunama, doufám, že uvidíme. A budeme jednu noc, budeme na safari, brzy ráno asi, kolem 6. A pak pofrčíme. Moři už. Oceánu. A takhle, prosím pěkně, vypadá čaj. Jsme potkali dva klauny, co tady rozdávají nějaký věci a neviděli jsme, co tady reklamu. To je Family Frost s elektronikou. Můžete koupit pračku, ledničku, Whirlpoolku, Samsung. Co je, když si říci, co potřebujete, tak koupíte.